Ahoj, já jsem Verča a vítej u mojho nového videa a tohle video bude moje nová série Zkus to. Dneska si ukážeme, jak si udělat holografický projektor. Můžeme jít na to? Budeme potřebovat čtverečkovaný papír, lepící pásku, obal od CD, tužku, pravítko, řezáček a fixu. Nakreslíme si čtyřúhelník o stranách 1 cm, 3,5 cm a 6 cm. Následně ho vyřízneme . Z obalu od CD vyjmeme černou část. Plást rozdělíme na půl a vezmeme si první půlku. Na tu první půlku si obkreslíme čtyřúhelník, který jsme si vyřízli nebo vystřihli. Čtyřúhelník teďkom vyřízneme a budeme takhle pokračovat i u dalších 3. Máme všechny 4 čtyřúhelníky hotové a teďkom je stačí jen slepit lepící páskou. From the dead. 2 hours later. Máme hotovo. Teď už stačí jenom zhasnout světla, zatáhnout z žaluzie a najít to správné video. Dole v popisku máte nějaké odkazy na ty videa, můžete se na ně podívat. Doufám, že se vám moje video líbilo, můžete dát like, jestli se vám líbí všechny moje videa, můžete dát i odběr, sdílejte moje video a tímhle se s váma loučím. Ahoj! From the dead.